Hello, you guys, it's me, Jarin. Pojďte reálně se mnou na koncert, jakoby. Já momentálně vařím si večeři, ať mám ještě něco jako do žaludku, předtím než odjedu a je 5:30. A za chvíli se musím připravovat, musím dát ještě vlastně pro mámu, potom vyrazím na cestu, protože mě táta odveze aspoň na metro, to měl, abych to prostě všechno stíhal, to, co potřebuji stihnout. Potom vám ukážu fit check, nemám nic vymyšleného, bohužel, co se dá dělat, who gives a fuck, not me. Yeah. Dobrý, ne, co je? Anyways, tady už jsem vlastně čekal na moji kámošku, a.k.a. Báru. Bohužel jsem vám nestihl udělat jaksi ten fit check, ale tam jsem prostě jenom takhle čekal a upravoval si vlasy, jo, like that's fucking it. Ahoj, vlogisek. Ahoj. Já reálně vypadám líp, jenom jak je to ze spoda, tak je to na piču. Jo. Poprosím tě, aby si honil Atlantik. Dobře, už jsme tady lidi, už jsme tady. Oceán Atlantický. Už jsme si dali jeden drinkčík od Vietnamců někde naproti, byl dobrý. Crazy zážitek, wow. Tak to tu vypadá. Lidi, update, byl tady nějaký randomés australský přeskokan, vůbec nevíme, kdo to byl a bylo to... Byl divnej. Už chcem číst Atlantik. Ahoj! Už chce oceán. Atlantický oceán chceme. Čau. Já akorát před chvílí dojel domů. Ty tady tak jako lebedím, protože fakt jako nejsem schopný nic dělat. Jsem ready na to jít fakt jakoby spát. Mohli jste vidět nějaký jakoby ukázky z toho, co my jsme prostě tam viděli všechno, nějaký jako videa, nějaký ústřižky z určitých videí, co jsem tam natočil. Já, udělal jsem to prostě hezký. Takže tak, tohle to bude, prosím vás, konec videa. Dejte like, odběr, komentář. Po případě to můžete i sdílet. Like, what's the problem? Uvidíme se u dalšího videa. Bye, boy, bitch, bye.